Vítejte ve Zborovicích, v obci, která je vzdálena 12 km od Kroměříže. Momentálně se nacházíme v obecním parku, který je v pěší dostupnosti od nemovitosti, kterou bych vám dnes rád představil. Jedná se o byt, který je dispozičně řešen jako 3+1. Pojďme se na něj společně podívat. Dvoupodlažní byt o dispozici 3+1 a podlahové ploše přes 76 metrů čtverečních je zasazen do řadové zástavby 4 samostatných bytových domů. Nyní se nacházíme na parkovišti, které je k dispozici k tomuto domu. Zaujal vás náš byt? Pro více informací mě neváhejte kontaktovat. Budu se na vás těšit na osobní prohlídce.